Dobrý den u posledních těšínských minut v měsíci dubnu. Stejně tak, jako ke každému městu patří domy, chodníky a silnice, nemůže na veřejných prostranstvích chybět ani zeleň. Právě na ní se zaměříme v první reportáži. V Českém Těšíně se již zřetelně projevily efekty 8 let rozsáhlých investic do veřejné zeleně a hlavně plánované koncepce úpravy. Dříve se sázelo bez dlouholetého plánu, nyní se postupuje systematicky. Příkladem může být náměstí ČSA, které prošlo v letech 2012 a 2013 faceliftem. Náměstí, které bylo dlouho letě známo svými kulovitými javory, které díky té historii měly už, jak se říká, hodně za sebou a už byly přestárlé, usychaly. Dneska během celého roku je snaha, aby náměstí kvetlo, takže krokusy, potom se přidávají česneky. V současné době kvetou magnolie a stromy právě zmiňované javory byly nahrazeny muchovníky. Jsou to stromy právě, které krásně bíle kvetou, takže se snažíme, aby celý rok náměstí bylo barevné a kvetoucí. Okrasné dřeviny dotváří také blízké okolí náměstí, například ulici Božkovu. Zde byly vysázeny ozdobné slivoně, které v době květu vypadají jako velké cukrové vaty. Jsou právě dobře odolné tomu mrazivému počasí, patří do této lokality, takže i tady něco, co vypadá pěkně, kvetoucí systémovou vysadbou. Prošla také ulice Jablunkovská, kde bylo v minulosti vysazeno cirka 25 stromů kvetoucích, to znamená sakur kvetoucích, a dále 20 habrů, takže i nově založená řadová zeleň. Hodně zeleně se vysázelo také na centrálním hřbitově, centrální právě alejová výsadba. V lokalitě Masarykovy sady pak zeleň zdobí muchovníky. Ty se vždy v dubnu obalí záplavou bílých květů. Určitě také za zmínku stojí vrátit se do historie a připomenout revitalizaci Masarykových sadů, jednak díky velkým větrům, které zapříčinili pád mnoha stromů, a celkové revitalizaci, která v rámci projektu výstavby čítárny Avionu a právě revitalizaci Masarykových sadů znala velké změny, a používáme tento park například k umisťování památných stromů. Myslím si, že tou jednou z posledních aktivit vysadba stromu v rámci nadace Olgy Havlové je taky počin, který právě v takovéto lokalitě, která připomíná i historii vzniku města, památníkem našeho prvního prezidenta Masaryka, památníkem, který připomíná ty, kteří zahynuli během první světové války. Je to oblast, která si zaslouží jednak pietní přístup a jednak výsadbu krásných a nových stromů. Zejména nyní v jarních měsících nechybí ve městě ani malé kvetoucí rostliny, například narcisy či barevné tulipány. Co se týká takových těch drobných květin, snažíme se v různých částech města vysazovat cibuloviny, které právě v tomto jarním období celou tuto oblast barevně zlepšují. Myslím si, že velice pěkně vypadá kruhová křižovatka u obchodního centra Kauflandu, kde byla velká výsadba právě kvetoucích cibulovin, takže opravdu se snažíme, aby celé město bylo veselé a barevné. Během roku je potřeba také dělat takzvané náhradní výsadby a doplňovat tak dřeviny, které bylo nutné vykácet. Zahradníci se věnují také pasportizaci stromů. V pátek 26. dubna se před branou starého židovského hřbitova v Češině sešli skauti z celého našeho kraje, aby si připomněli památku svých soukmenovců, zavražděných nacistickým gestapem na konci druhé světové války. Několik desítek skautů z Opavy, Českého Těšína, Šenova a dalších obcí se sešlo v pátek v podvečer na místě, kde je pamětní deska se jmény 20 umučených skautů z ostravské skupiny Junáka. Celá tato akce se tady koná proto, že 24. dubna 1945 zde byli popraveni skauti z Ostravy, kteří se zapojili do odboje proti nacistickému Německu. Oni byli při té své odbojové činnosti zatčeni, byli mučeni a posléze byli tady i s ostatními popraveni. A protože jejich spolubratři z oddílu na ně nechtěli zapomenout, uvažovali, jak si připomenout tu jejich památku, a od následujícího roku začali nosit na hřeben vlastně pod Lysou horou místo, které bylo místem z jejich skautských setkání, fungovala tam Slezská lesní škola, které to místo se nazývá Ivančina, tak tam začali nosit kameny
A tak začala vlastně tradice výstupu na Ivančeny. Předchází tomu právě pietní akt na místě jejich umučení. Já mám za to, že popravili je právě tady, protože v Těšíně byla jedna z věznic, kde vlastně byli političtí vězni. A myslím si, že i tady byl nedaleko jakýsi pracovní tábor, kde tito vězni také pracovali. Pamětní deska se jmény popravených skautů byla u židovského hřbitova v Češině umístěna v roce 1995. Na pietním aktu byli i Těšíňané. K nejstarším těšínským skautům patří Eduard Konvička, zvaný Pajtaš. První můj skautský tábor ještě jako Vlče jsem prožil v roku 1946. Měli jsme ho postavený v komorní lhotce a s dnešníma táborama se to nedá srovnat. Nebylo co jíst, nebyly spacáky, byly jenom deky, no bylo to tvrdé, ale bylo to krásné. Potom v 47. roce jsme neměli tábor tady těšničtí skauti, protože náš vůdce střediska i oddílový vedoucí bratr Gavenda jel s 8 skauty z Těšina na celosvětové setkání na Jambore do Francie, do Moise. V 48. roce jsme potom měli další tábor, ten jsme měli v Nitku a poslední tábor v 42. roku, kde jsme složili svůj skautský slib, jsme měli pod hradem Vykštejnem na řece Moravici. No, jak to zrušili, tak skauting mohli zrušit. Mohli zrušit prostě jako oddíly a tak dále, ale nemohli zrušit kamarádství. Takže prakticky všichni, co jsme byli skauti, tak okamžitě jsme měli prostě party, buď to byly tremské, nebo jsme jenom přímo prostě měli družiny svoje udělané takové, pokračovali jsme dále. Samozřejmě potom přišla škola, maturita, vojna a tak dále, ale ten kontakt jsme my staří spolu pořád udržovali. No a když to v 68. prasklo, tak okamžitě jsme nastoupili a hlasili jsme se do služby a střediskový vůdce říkal, víš, dočasně přebereš druhý oddíl. A jakož u nás dočasně znamená jeden furt, takže jsem ten oddíl vedl non-stop do roku 2005. Založili jsme kroužek při Pionierském domě, kroužek vodní turistiky a prakticky měli jsme družinový systém, měli jsme všecko a všichni věděli, dokonce i komunisté mi říkali kapitáne, bo děcka, když přijde, tak byli zvyklí na to. No a samozřejmě v tom 89. tak to bylo logické. Skautům se stále v Českém Těšíně daří a pokračují. Máme v každém oddílu tak 35-30 lidí. Máme jeden vlčácky, co jsou ti mladí, potom máme divčí oddíl a oddíl skautu. No letos jedeme na 43. oddílový tábor na vodu. Začátek května je časem, kdy si připomínáme konec druhé světové války. 29. dubna se už uskutečnila připomínka letců, kteří bojovali nad Těšínem při Ostravsko-Opavské operaci. 3. května v den osvobození města bude pietní akt na radnici v Českém Těšíně. Vedení města také položí květiny 6. května k válečným památníkům v Dolním a Horním Žukově, pomníku v Mistrovicích a na centrálním hřbitově. 7. května v 10 hodin se uskuteční pietní akt u pomníku Mezinárodní solidarity proti fašistické koalice Stalag 8B na Kontešinci. Poslední dubnovou sobotu začal 21. ročník filmového festivalu Kino na hranici. Slavnostní zahájení bylo tradičně v divadle Adama Mickiewicze v Polském Těšíně a naše redakce u této události nemohla chybět. Tuto slavnostní událost si nenechá ujít řada milovníků kinematografie. Na zahájení dorazilo také několik slavných hereckých osobností, které k festivalu neodmyslitelně patří. Szanowni państwo, witamy obie bardzo serdecznie w naszym mieście połączonym rzeką Olzą. Ja przyznam, że jest to dla nas ogromna radość was tu wszystkich witać. Nie tylko gości z zewnątrz, ale też mieszkańców naszego Cieszyna. Jesteśmy szczęśliwi, że znowu widzimy się w Cieszynie tak licznie. Cyfry są wspaniałe. Prawie 200 filmów. Tyleż samo gości, artystów, którzy przyjechali do nas. Za organizací festivalu stojí desítky dobrovolníků z Česka i Polska, kteří svou prací na několik dní filmově spojí dvě města v jedno. Festival ukazuje především, jak unikátní je, jak multižánrový je. Je svědectvím toho a vždycky si uvědomuji, když je zahájení, že za tímto festivalem stojí organizátoři, kteří kromě své práce po práci přichází a věnují veškerý čas, vervu a energii přípravy tohoto festivalu.
z tohoto místa vždycky vyjadřuji svou hlubokou úctu, kláním se jim a děkuji jim za tuto přípravu, protože není to samozřejmé. Za 21 let festivalu měl každý ročník svou vlastní originální grafiku. Tu letošní tvořili hrací karty. To vymyslela naša grafička, že 21 to je właściwie v Americe dopiero ludzie są pełnoletni, więc już można wszystko łącznie. No ale bardziej chodziło o to, o jakimś takim skojarzeniem z grą. Gramy filmy, aktorzy grają w filmach, my wyciągamy asa z rękawa. Na návštěvníky festivalu čeká každoročně bohatý celotýdenní program. A to nejen v kinech, ale na různých místech Českého Těšína i Češina. Przygotowaliśmy to co zwykle, czyli świetne retrospektywy, tak sprawiedliwie rozdzielone pomiędzy Polaków, Czechów i Słowaków. Przypomnę, że to jest retrospektywa polska świetnego aktora Marcina Dorocińskiego, retrospektywa polskiego reżysera Marka Koterskiego, jeżeli chodzi o czeskie, to Jana Švangmajera i Jaromíra Hanzlíka i słowacka Milana Kniażki. To jest taki návrat do minulosti, ke wspomínkám ještě z času, když jsem hrál jediného prince v životě v Rusalce. A pak dlouho si říkal, že to je ten, co hraje ty prince, tak to už teď nehraju, teď už hraju třeba háchu, prezidenta a podobné role a různých grázlů. Takže zkrátka dožil jsem se, no, tak je pro mě ctí, že dělají takovou retrospektivu a jsem rád, že jsem natočil z těch hodně filmů třeba i možná nějaký docela slušný. Herec Jaromír Hanzlík byl zařazený mezi protagonisty, kterým byla věnována retrospektiva a patří mezi rodáky Českého Těšína. S tím rodáctvím tady to je zajímavý, protože já jsem se tady narodil nedopatřením. Opravdu, já mám už na dosmrti v občanském průkazu napsáno místo narození Český Těšín, ale ono to bylo tak. Můj tatínek tady byl opravdu jenom chvilku, v 48. roce v angažmá jako operetní herec. Tehdy nebylo divadlo, tak hráli tu Piast. A moje maminka byla v Praze samozřejmě se mnou těhotná. A když se maminka dozvěděla, že tatínek tady slaví velké úspěchy nejenom na jevišti, tak se sem rozjela, aby zjistila, jak to skutečně je. No a ty skutečnosti natolik vzali, že tady porodila, takže já jsem se tady opravdu narodil, ale hned jak to šlo, tak mě transportovali zpátky do Prahy, takže já jsem vlastně takovej sice rodák, ale jenom na chviličku. Pro festival Kino na hranici je typické, že se jedná o přehlídku různých filmů. Ty mezi sebou nesoutěží a nehodnotí je ani žádná porota. Především jsou tež cykle tematičné, rok 89. oraz Femme Fatale. To měl být ten lžejší cykl, chociaż mężczyźni tutaj się nie bardzo z tym zgadzają. No poza tym jest mnóstwo nowości, ale poza tym jeszcze bardzo dużo imprez towarzyszących. Wystawy, no i wystawy są wszystkie świetne, bo znanego plakacisty Andrzeja Pongowskiego, świetnej kostiumolożki Doroty Rockplo. K filmovému festivalu neodmyslitelně patří také bohatý doprovodný program, který netvoří pouze výstavy. Bardzo dużo też jest takich imprez literackich i debat. Jest debata byłych premierów, jest debata o tym, co się przez 30 lat od odzyskania wolności w 89 roku zdarzyło, jaki jest bilans zysków i strat. Jest bardzo dużo wykładów na temat film polski po 89, film czeski po 89 i tak dalej, i tak dalej. Świetnego poety Adama Zagajewskiego, wykład Samotność i Solidarność, no i przede wszystkim też koncert Wolności 1 maja na Rynku w Cieszynie, gdzie wystąpi Laura Jej Tigrzy. Zahajovacím filmem 21. roczniku Kina na Hranici se stal český snímek Jan Palach. Zároveň to byla jeho polská premiéra. Jest to związane z tematem wolności, czym dla człowieka jest wolność, co można dla wolności zrobić. No i w ogóle no, film bardzo poruszający i przejmujący, Polacy takie lubią, co człowiek może właśnie zrobić dla wolności. Na polską premiéru filmu Jan Palach dorazili také protagonisté Denisa Barešová a Karel Jirák. Ti stvárnili ve snímku kamarády Jana Palacha. Účinkování v tomto filmu bylo jejich první velkou rolí. My jsme se třeba s Viktorem, který hrál vlastně Palacha, vídali i mimo to natáčení. Učili jsme se různé věci, jako třeba učil jsem ho hrát šachy, protože tam vlastně pak hrajeme šachy, Viktor doopravdy neuměl, takže to bylo takový hezký, že jsme se jako spřáteli, chodili jsme spolu na pivo, tak nějak jsme se spolu bavili o těch věcech a postupně jsme se zžili a jak jsem říkal během toho natáčení jsem začal mít pocit, že jsem toho Palacha opravdu znal. Tím spíš, že jsem hrál jeho nejlepšího přítele, který pořád ještě žije, s tím jsem se setkal taky a v podstatě jsem si tak nějak postupně stavil tu mozaiku toho Palacha, jaký asi tak mohl opravdu být. A mám pocit, že opravdu jako bychom se trošku znali vlastně.
Jak se změnil váš pohled po natočení filmu právě na Jana Palacha? Já si nemyslím, že se změnil, já spíš myslím, že se mi tak rozšířily obzory, že pro mě jako jméno Jan Palach je jako úplně vzdálený a vždycky, když si na něj vzpomenu, tak si vzpomenu na Jeníka nebo na Jendu a vlastně pro mě to vůbec teďka, když si na něj vzpomenu, tak to není pro mě historická jako postava. Je to prostě kluk, který existoval a měl nějaký život, který prostě ukončil z důvodu, který byl strašně smutný. Stůjte! Stojíme. Chcete mlať holku o Berlík? Kdo jste? Studenti. A co tady chcete? Co myslíte? Tak neprovokujte. Teď, když je to vlastně pro vás přítel, aniž byste ho poznali, dokážete si představit, že byste udělali ten stejný krok? Já bych to asi neudělala. A to právě má přibližovat podle mě taky ten film, že vlastně on se nepotýkal jenom s tou politickou situací, ale taky s tím, že to byl opravdu někoho syn a někoho přítel. A z toho důvodu já bych to nikdy neudělala. To je přesně to, že člověk si během toho samozřejmě si to představí a zkusí se vžít do té situace. A já jsem si tu otázku položil, že několikrát jsem si říkal, člověče, jako byl bych tohle schopný, dokázal bych tohle z toho já udělat. Ale myslím si, že to se strašně těžko takhle střílí od boku. Jako, samozřejmě myslím si spíš, že ne, že bych to asi schopný nebyl, ale nevím, jako jestli si od narození Honzík myslel, že on by toho schopný byl. Jo. Filmy se v rámci festivalu budou v obou Těšínech promítat až do pátku 3. května. Podrobný program jednotlivých dní naleznete na stránkách www.kinonahranici.cz. V sobotu se města Český Těšín a Češin spojila v jedno díky filmovému festivalu. O den později v neděli 28. dubna propojil obě města i sport. A to díky dnes již tradiční události Fortuna běh. Pravidelní účastníci Fortuna běhu, ať už řad samotných závodníků nebo diváků, zažili za 11 ročníků této akce snad už veškeré počasí. Od teplot přesahujících 20 stupňů až po déšť se sněhem. Tentokrát celý den doprovázel mírný, ale neustávající déšť. Trasa s atestem Polského związku lekkiej atletyki, takže je všechno zawsze tak samo prawie, że. No i te 10 kilometrów, myślę, że zawsze się nam to w Cieszynie będzie jeszcze dalej utrzymywało. Pogoda może nam dzisiaj do końca nie sprzyjała, ale ona była świetna dla biegaczy, może gorsza dla organizatorów. Fortuna Běh je jednou z největších sportovních událostí v tomto roce pro obě města. Závod je oblíbený jak u dětí, tak dospělých. Ta fenomenálnost spočívá nejenom v tom, že ten běh spojuje obě města, jak Češin, tak Český Těšín, že běží podél řeky, která pro jednoho je Olzou, pro někoho Olší, ale pořád je to jedna tatáž řeka, že přebíhají několika mosty, ale v podstatě ty mosty nerozdělují, ale spojují. Tak především ta unikátnost je i v tom, o jak skvělý realizační tým se jedná. A z tohoto místa bych chtěla vyjádřit veliké poděkování a veliký poklon všem, kteří zatím stojí. Myslím, že zarówno z české, jak i z polské strany všichni Těšiňáci těší se sportem. I to jest pierwsza taka okazja właściwie w roku, żeby rzeczywiście spotkać się na zewnątrz, żeby trochę potrenować, poprawić swoją kondycję, no i zadbać o swoje zdrowie. O oblíbenosti akce svědčí především množství běžců, kteří se každoročně postaví na start. Jak v mládežnických kategoriích, tak v hlavním závodě bylo přes 1000 sportovců. Zgłoszonych mieliśmy ponad 1280 dzieciaków, to jest też rekordowa i fenomenalna ilość. Ile ich wystartowało w tej sekundzie nie powiem, ale na pewno w granicach 1000, przynajmniej 50. Dzieci widać z tego, że lubią biegać na tej trasie. Ich rywalizacja najbardziej cieszy, bo to zawsze profesjonalni ludzie, a takie dzieciaki, które kochają to bieganie, myślę, że jest najlepszym po prostu takim propagatorem biegania w ogóle. Děti závodili na 2-kilometrové trase ve 4 mládežnických kategoriích. Zde letos ukázali svou sílu především běžci z Polska, kterým patřili přední příčky ve všech třídách. Tempo bylo dost szybkie, biegli jsme tam razem s kolegom. Trasa byla dost těžká, ponieważ bylo mokro i dużo kałuży i bałem się, že se poślizgnę na zakręcie, ale jakoś ładnie poszło. Tempo było fajne, prowadziłam sobie od początku, więc mogłam na spokojnie biec. No i mi się podobało. A pogoda no, nie była najlepsza, warunki nie sprzyjały, no ale jakoś się udało. Už několik let se v rámci Fortuna běhu oceňuje škola, za kterou nastoupí nejvíce žáků. V této kategorii všechny českotěšínské školy válcuje základní škola Kontešinec. Letos jsme neměli úplně ideální počasí a proto se nezúčastnilo tolik žáků, kolik se původně přihlásilo, ale celkem se zúčastnilo 28 žáků, které bych chtěl tímto pochválit a poděkovat, že i přes nepřízeň počasí do toho šli a nezůstali doma na gauči.
Hlavní 10-kilometrový závod se běžel po mládežnických kategoriích a na účastníky už čekala podstatně delší trasa. 10 kilometrů dlouhá trať je každoročně stejná a protíná parky obou měst. Ostatních běgáči, szczerze powiedziawszy, to przyjmowaliśmy jeszcze w sobotę, czyli dzień przed biegiem, ale to już byli tylko i wyłącznie biegacze z elity. 1400 zgłoszonych wyczerpało nam limit, ale wystartowało dzisiaj 1290, co i tak jest bardzo, bardzo, bardzo dużą ilością. Byłem zaskoczony, powiem szczerze, dlatego że tradycyjnie Kenijczycy są bardzo mocni, ale ograł ich dzisiaj Białorusin, świetny biegacz. Dodatkowym takim fantastycznym wynikiem jest to, że padł rekord trasy kobiet. Kenijka poprawiła dotychczasowy wynik po prostu. Przednie příčky tradycznie patří zahraničním profesionálním závodníkům. Bělorus Artyom Lohyš zaběhl 10-kilometrovou trasu v čase 29 minut a 41 vteřin. Kenijská rekordmanka Caroline Jebet Korir zaběhla trať za 33 minut a 8 vteřin. Českým zástupcům se tentokrát příliš nedařilo a nejrychlejší Čech doběhl na 10. místě. Běžel jsem ji dobře, ale tempo bylo trochu pomalejší, než jsem chtěl. No, jako před dvěma lety jsem to běžel 30 sekund rychleji, takže nejsem úplně spokojený. Měl jsem začít asi trochu rychleji, byl jsem opatrný, neviděl jsem, jak na tom jsem, tak asi trošku jsem měl začít rychleji. No. Líbí se mi, že je to po rovince, takže se tu dá běžet rychle a je to takový pěkný závod, dobrá organizace a příjemný závod. Každoročně se hodnotí nejrychlejší běžci Těšínů. Nejlepším českotěšínským závodníkem byl Adam Gaura. Ten se Fortuna běhu účastní už od mládežnických kategorií a v posledních letech nechybí ani na startu hlavního závodu. Letos doběhl na 28. místě, což byl zároveň druhý nejlepší český čas. Dneska to bylo hodně těžké, bo od 3. kilometru jsem měl křeče v břiše. A i to počasí, jak to je mokré, tak to trošku klouže, zatáčka a tak, ale no, dneska to bylo hodně špatné, nevím, kdy jsem měl tak špatný čas, jak dneska. Trénoval jste nějak víc na tu Fortunu? No, právě že letos ty tréninky byly takové slabší a moc jich nebylo, tak to bylo takové horší čas, ale snad v příštím roce to bude lepší. Trasa byla bardzo dobrá i pogoda też nám dzisiaj dopisala, nie jest za zimno, fajny deszczyk zraszał, naprawdę super biegło się. Ja przyjechałem tu po to, by bronić trzeci raz rzędu najlepszego Cieszyniaka. Udało mi się to, konkurencja była dość duża, ale po prostu dałem z siebie wszystko, tak jak obiecałem kibicom i za to im dziękuję, za to, że mnie dopingowali, nieśli mnie na trasie i dałem z siebie te 110%, które im zapewniałem. Stanislav Fulvarčný se léta podílel na organizaci závodů a předávání cen těm nejlepším běžcům. Letos se vůbec poprvé postavil na start 10-kilometrové trasy. Tu zaběhl za 53 minut a 40 vteřin. Bylo to výborné, já jsem to 10krát viděl jako divák a možná i trošku organizátor a poprvé jsem si to zaběhl a mám z toho obrovskou radost, protože stojí to za to. Trasa je velmi dobrá, protože to je rovina ta trasa, takže skutečně to není až tak náročné. Já jsem se připravoval, protože to takto nejde běžet a kolegové běžci říkají, že v mém věku by se to mělo běžet na ty minuty, jak člověk má běh a jsem asi o 2-3 roky mladší, takže to je super. Zatímco profesionální závodníci zvládli trasu zhruba za půl hodinky, poslední závodník doběhl do cíle s časem 1 hodina, 15 minut a 58 vteřin. Masovost této akce však ukazuje, že není důležité vyhrát, ale zúčastnit se a závod si především užít. A že tuto akci mají běžci opravdu rádi, potvrzuje každoroční počet závodníků na trati. V sobotu 4. května odpoledne zve město širokou veřejnost na den z IZS v Českém Těšíně za účasti záchranných a bezpečnostních složek. Na ploše u autobusového stanoviště bude k vidění technika a ukázky činnosti hasičů, policie, celní správy, zdravotnické záchranné služby, vězeňské služby, městské policie Český Těšín a sboru dobrovolných hasičů Stanislavice. V rámci doprovodného programu proběhne okrskové kolo v požárním sportu na ploše sportovního stadionu na Frýdecké. Z těšínských minut je to, milí přátelé, vše. Mějte se krásně a někdy opět na viděnou.